Lidi, a tady je Honzik a vítám vás u dnešního videa z Minecraftu. Já jsem tu společně s mým kamarádem Kingem. Ahoj! A jak se jmenuje ten tvůj kamarád, co s tebou hraje? Asky? Jo, Asky. No, Asky tu samozřejmě není, protože... No, ale... vlastně... Dneska je kolikátého? Nevím. Je 12. 12. Jo. 12. 4. 12. A měsíc je duben a to v roku 2016. Jo, dobře. A dneska vám ukážu minihry, jak hrát na minihrách, kde hraju já. Takže, když máte Minecraft, takže Bych si ukázal, jak stáhnout ten Minecraft, když to nedělají. Co? já už jsem to dával Tak jako, ale v tomhle videu. Ne, já už jsem dělal jedno, tak potřebuji druhý. Tak tady si můžete napsat, co chcete. Já tady napíšu třeba i. A tady napíšete sk tečka l b s k tečka n t a máte to, dáte play. Jo, se mi ukazuje, že už to mám. Dáte play a ukáže se vám tohle, začne se vám to načítat. A já to střihnu, když se to načte. Tak jsem tu. Takhle se to spawnete. Takhle. Tady když projdete, tak vidíte kolem sebe takovou krajinu. No vlastně to je podle té verze. Stejně máte... Já mám asi 1.18 verzi. Vyšla nová verze. No jo. A tady můžete dát, tady se přihlásíte do hry a musí tam být to zelený je in. No prostě. Se si zpět písmenku. Tak. To je pro dnešek asi všechno. Tak čusta lidi, to je prostě čus.